Čau, čau. Ahoj. Jsi ještě tady, jo? Hezký, jo, pěkně. Hele, kolik vás odešlo, co? Nikdo, co? Dobrý. Já myslím, že někteří přibyli z ulice. Z čeho, jako? Že je nás tady víc teďka, cítím větší energii. Jo, to je nás víc, no, jasně. Já myslím, že zkuste zableskat, já myslím, že ta energie je víc. Jo, to taky, jo, jo, jo. Hele, umíš to víc, jak nejvíc umíš tleskat, pojď. Tak tým otisku! A veliký, veliký aplaus pro veliké rozhodčí! Největší rozhodčí Karda nepřijde, dokud tady nepocítí energii, která ho sem vtáhne. Jako i skóre! Nejvíš! Pod náš vezdejší dej nám dnes! A potrestej vyníky trestným modem! A odpust nám naše fauly! Naše fauly! Jako i naše odpouštíme! Naše fauly! Já taky. Tak je moc dobře. Dva kroky ode mě. Pamatujte si, já nikdy nerozkvetu. Jasný. Docela hustá modlitba. Jo. Myslím, že můžeme přijít rovnou k první improvizaci. Druhé poloviny.